co máme chrplavej hlas. Někdy sípem už za poločas, v klubu síla je naše víra. Často já sá nadšenej zbor, někdy pláčem prohloupej gol, jenže víra je naše síla. Nechte vítr mát, nechte kory snít, každej máme svít. Přišel zvláštní toreador, jinej má dres ten podivnej tvor. Co to píská, no to je síl. Stejně zvládnem tenhle ten mač, banán v bráně, jo, není zač. Je to síla, ta naše víra. Nechte vítr mát, nechte kory snít, každej máme svít. Hymny vítězí, nechte vlajky vlát, žiť je máte svít, každej z náme svít. Krásná práce. Já neumím hrát fotbal, točím se tam jak vrtule. Vyskočil jsem roztáhle, dostal míčem na kule. Jau! Jo. Já neumím hrát fotbal, točím se tam jak vrtule. Vyskočil jsem roztáhnoli, dostal míčem na kule. Na zemi se svým a jsem si počípal. Nejradši bych zahodil ten svůj koženej král. Takže autobusy. Nakonec podělíme se s obrovským počtem většího pěstně 2 a 6. Jeden! Hop! Yeah!
Myslím, že když dáme víc disciplín, že bude větší šance, ale nakonec to zase skončilo na tom špagátu a jsme to prohráli. Děkujeme. Ale upřímně a s radostí. Tady máte. Máte má volnou ruku. Chci dát po nahoru. Kdyby to ucházelo, já myslím, že už bys to věděl. No jo, no. 2, 3. Krásná práce. Dá se hodí. 1, 2, 3. Jo. Zlatá neděle, máme maso a zase maso, k tomu kousek pečeně. Máme maso a zase maso, k tomu kousek pečeně. To je zlaté posvícení, to je zlaté pondělí. Máme maso a zase maso, jako včera v neděli. Máme maso a zase maso, jako včera v neděli.